Máme tu první rybu, druhý záběr, první ryba mi spadla, ale to si řekneme někdy příště. Teď rychle ukážu tohle kapra. Udělal jsem změnu v taktice na den a hned to sebral. Pěkný 14 kg liseček. Malička nástraha a hned se to rozjel. Takže doufám, že se ještě rozjede aspoň jednou přes den. Jdeme pustit. Čau, tak máme tu jednu z mojich posledních výprav letos, nějakou delší. Jsem na 3noční akci, přijel jsem už včera odpoledne, ale jsem rychle si našel místa nějaký a šel jsem to tam nahodit, protože už je brzo tma, tak ať to tam pěkně leží v pěkných, na dobrých místech. Přes noc teda jsem měl jeden záběr, který mi nakonec spadl. Vzal to tam někde o nějaký podvodní ostrov, tak se vyháčkoval. Ale teď jsem si našel na nový místo přes den, tak jsem to tam hned zakrmil pár s pompama kukuřičky jenom a malinkou popečku 12 mm. No a to do hodinky vyjelo, byl to nějaký 14 kg kapřík, lisec. Takže super znamení, jakože tady ty ryby jsou. A teď začalo svítit sluníčko, tak by to taky zase s těma rybama mohlo trošku pohnout. Takže jsem zvědav a pojďte držet palce se mnou. Tak, druhá ryba v podložce, je to docela dost slabý, ale přes noc jsem ztratil asi 2 ryby. Je tam takový ostrov, kde byla šance, ale naštěstí se ta ryba jenom vyháčkovala a potom jsem vytáhl jenom montáž, takže ještě tak, ale už jsem od toho místa odešel a mám nový místo. Ale tady mám rybu, s kterým jsem si pokořil svůj rekord v počtu nejvíce chycených 15 za sezonu. Teď jich mám 15, tohle je ta 15. Je to krásný liseček s krásnýma šupinkama. Bomba ryba. Ukážem se z obou stran. Takovou podobnou rybu jsem tady už chytil, tak možná to je ta samá, ale spíš si nemyslím. Bojoval strašně. Malinký panáček, 16, 12, zase na skopexe. Jdeme pustit.
Tak, máme po druhé noci. Ta byla už o něco lepší, už co se týče záběru. Měl jsem nějaký 3 záběry. A z toho jsem vytáhl jenom jednu zase rybu. Bylo to, že ty 2 záběry byly takový divný. Šlo to do jízdy, ale potom se to zastavilo a ta ryba tam už nebyla, jak jsem to zvedl. A bylo to zaseklý pod vodním ostrovem. Takže jsem vytáhl jenom tu jednu, tu 16. S těma pěknýma šupinkama. A uvidíme, co teď přes den. Se změnilo počasí, jak včera bylo hezky, svítilo sluníčko, tak dneska je zataženo a začalo foukat konečně za ty 2 dny. Vůbec nefoukalo, bylo to jak olej ta voda, tak teď už konečně vítr a fouká na mě. Takže si doufám, že to z té volné vody přinese rybu sem do té zátoky, kde jsem. No uvidíme. Udělal jsem si už, připravil krmení na večer, dávám tomu té noci nejvíc zatím důvěry. Té 3. si myslím, že se to může rozjet s nějakou pěknou rybou, už cílem jenom na nějakou velkou rybu, že jsem přijel udělat ten rekord, ten jsem si udělal. Takže jsem spokojený v rámci mezí, ještě by to chtělo nějakou tu tečku na závěr. A já se zase ozvu, snad s rybou. Tak, na tuhle výpravu jsem si vzal 3 řady boilizu. Dal jsem si klobásu z Copexe a Red Queenu. Zatím nejvíc záběrů mám na Copexe, ale teď jak změním nějakou tu taktiku na noc, tak si myslím, že se rozjezdí i ty ostatní 2 pruty. A zkouším i popky, ale na to jsem měl zatím jenom 1 záběr. Tady mám zrovna návazeček s popečkou. Takže to zkouším, jinak normálně chytám na normální Dčkovej návazec. Takže žádné složitosti, to mi tady zatím funguje nejlíp. A už za posledních půl roku, co tenhle návazec používám, tak už vesměs nepoužívám nic jiného než tyhle 2. Setmělo se jenom a se setměním hned první závěr, úplně na nový místo, kde jsem si zakrmil partiklem a Red Queenou. A hned to vzal. Chce se teda vůbec fotit. Maličký kapřík. Ale je to dobrá známka toho, že ty ryby tam můžou být a že jsem je konečně našel. Vystřídal jsem už 10 míst, jsem si našel, vyťukal. A tak doufám, že jsem našel ten hotspot, jak si říká, ale
Tohle je fakt drobek. Doufám, že se na chvilku aspoň ukáže. Můžu potom nepustit. Takový ten drobek. Pěkná stavba. Nebo pustit, má tak 12 kg. Tak. Tak, máme tu poslední ráno. V té poslední noci jsem udělal 2 záběry, obě ryby jsem vytáhl. Takže aspoň něco, aspoň 100% úspěšnost jsem měl v tu noc. Čekal jsem víc záběrů, hned jak se to rozdělo po hodince, co jsem to tam nahodil, jak jsem si našel to nový místo, tak jsem si myslel, že to bude jezdit. Ale už se ten prud nerozjel se druhý. Já jsem si taky našel nový místo. A ten prud, který mi jezdil každou noc aspoň jednou vystřelil, tak dneska nevystřelil. A celkově jsem udělal 5 záběrů a 4 ryby z toho. Přičemž ta první vypadala tak jako asi, že by mohla být největší. Ale to už se nedozvím. Ale jinak jsem spokojený, chytil jsem tu 16, že jsem si asi udělal ten rekord a o to mi šlo. Potom už jsem čekal jenom, že by to mohl vystřelit nějaká mamba, nějaká Godzilla pořádná. Tak asi příští rok zase teď už uvidíme, jestli vůbec někam pojedu. Vím, že tam máme jedny závody ještě, ale to je takový jenom pro zábavu. Takže asi poslední nějaká větší výprava tenhle rok. Tak se mějte. Čau.